Nevidím v dnešní době žádného politického problému, který by státníci čestní a rozumní nemohli společným úsilím rozřešit mír. Baťův mrakodrap má 15 poschodí a jeho kostra byla postavena v rekordním čase 4 měsíců. No dobře, jak jsi byl? Sáňkovák, dneska ti to tam frčí jak blesk. To je Miss Europe, Evropa. Co si děláte tady z mýho okna buben, co chcete? Volám vás všetky bez výjimky, od leva do prava, od poslední výsky až k tomuto hlavnímu městu. Na Gabčík a Kubiš opustili bezpečí svých ukrytů. Voláme českou policii, české četnictvo a vládní vojsko na pomoc českému rozhlasu. Je mi těžko, přetěžko nalézt důvody na svoji obhajobu. Děkuji proto svému právnímu zástupci. Československý pavilon dostal jako celek první cenu. Miloši, ahoj. Mašenko, počkej chvilku, já se hned vrátím. 20. srpna 1968, kolem 23. hodiny. Celé hlanisko v této chvíli drží palce našim chlapcom. Pojďte se podívat, pojďte. Už jste to někdy viděl? Zdá se, že žijeme v napínavé, pozoruhodné a dramatické době. Dopředu jít s tou karavanou mraku. Vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí. Lidé navrátí. Jednou mi fotr povídá, zůstali jsme už sami dva. Kolio. Otevíráme zlatou bránu olympijského turnaje. Jsme olympijští vítězové. Katastrofální záplavy, které postihly naší zemi, pokračují. Je to tam! Aleš Vales na to skočil! Martina to stihne! Je dvojnásobnou olympijskou vítězkou! Western Ledecká píše olympijskou historii!